Vítám vás u třetího dílu Kingdom Come Deliverance. Dnes pohřbíme rodiče a když to do té hodinky stihneme, tak bychom možná udělali první úkol. Uvidíme, jak to všechno bude rychle. Tak se do toho rovnou pustíme. Tady ve skalici nebo u skalice. Tam. Tamhle je další šmejt. Na něj ze zadu. Hajzla. Tady obírá moje co to bylo? Kolegy z vesnice. A zrovna, když mám chuť z něho. To rychlý, jsem dobrý. Dobrý a teď ho zabijeme. Jo. Lapku jednoho šmejdskýho. Máš to zadarmo. Berem ho, jestli ho něco. Rukavice potřebuji. Jo, boty vezme. Boty. Rukavice máme lovecké. Tak prodáme pak. Na tři to ještě unesem. Tu marka si vezmu, proto mi dává i čatost, trochu. Měsíček. Běžíme. Vy jste měli luk, tady je hnízdo. Parada. Tam nevím, ale co je, to už si nepamatuju. Tady někde je hnízdo. Někde bude hnízdo. Můžete se střelit. Tohle dál jedno, jestli tady. Nebo tam na těch stromech. Nebo jestli už jsem to minul. Byste našli. Tady je hnízdo. Ve skalici, tamhle další šmejt. Teď máme plnou staminu, to nejplnější. Meč si vyndáme. Jdeme na hajzla. Co je to tam? Co je to tam? A tady jsem žil, ty šmejde. Ty seš tady špatně, ty hajzle. Zabiju tě! Hejdle, pojď z těch šutrů. Máš to, ty šmejde. Když schováte meč, tak sledujte, jak ho hezky zabije. Není dupne hezky. Nebo mu zlomí vás. To krásně křuplo. Šmejd. Obvazy. Počkej, kolik máme. Každý grošík je dobrý. Tady sebereme. To měl být meč, který vy můžete používat hned od začátku. Richtář. Neutekl jako já. Jo, zemřel s mečem jako muž. Měl ležet pod. Tamhle. Třet tam do začátku hodí. Jo, i to zahodíme, protože tam měla.
strávili zbraně, jo. Chcete používat třeba obratnost 3, a to jsme právě dali na začátku, že ten střep můžete použít. 15, uleva si. Že ho pak můžete používat. Můžete tak ještě obírat mrtvoly, to se z nich dá ještě tady sehnat. A je to zbytečný, no ale můžete. Obírat. Někde ještě najdete zlaťák, možná. Zastával ses ho a oni takhle. Zachoval ses jako hrdina. Neutek se. Nenechal si je v tom, jako já. Teď bude smutný. Tady. Ne. Proč? Ty ne. Neměla jsi to být ty, Blanko. Te vám zabili děvčicu. Já ty parchanty, co ti to udělali, najdu. Ty si vezmeme. Slibuju, vydrž chvíli. Památku. Najdu rodiče. Prsten. A postarám se o vás. Nenechám tě tu. Jde hledat. Hodinku stihneme. Tady jsou dlouhý cutscény. Já je nechám proběhnout, já je nebudu skipovat. Je to smutný. Proč jsi mi to udělal, tatínku? Proč? Proč jste mě tu nechali? Odpusťte mi to všechno. Příště už nebudu utíkat. Nikdy už neuteču. Do toho, kdo vám to udělal. Markvart von Aulitz. Najdu ho. To by právě mělo být v té dvojice, kdyby vyšla. Ne nějaký nový úplně příběh. Musím najít lopatu a postarat se o vás. Myslím, že chceš ulehnout po boku mámy. Tady. Pod lípou. Smutný. Aspoň to pro vás můžu udělat. Jo, stejně jako Indra, já jsem se nemohl s rodiči loučit. Tady je šmejd, o kterém budete moci... poslední fázi třetině hry rozhodnout. Zbyšku. Vidíte jak, co tady pro boha dostanete nakonec. Co asi tak myslíš, že to budou říny? Ta bestie po mně vyjela. Není ten vořek řezníků? Vořek. A není to mrtvej řezník? No jo, je to on. A co má jako být?
No, řekl bych, že si chudák hlídá svýho pána. Nechtěl ses k němu náhodou dostat? Co je ti po tom, co já tu dělám? Ale co tady děláš ty? Přišel jsem pohřbít rodiče. Pohřbí je a mě nech bejt. Nevíš, co se stalo s Terezou od vás, Zemlejna? Když jsem utíkal, chtěli ji k umání. Chtěli ji znásilnit a kdo ví, co ještě. No, nevím. Co je mi po ní? Asi ji znásilnili a zabili jako všechny ostatní. Co pak dozvíš, Jindro, co s ním bylo? Teď se musí každý starat sám o sebe. Jak se ti podařilo utíct? Jak asi? Utíkal jsem. Nepůjčil bys mi lopatu? Musím vykopat hrob a jinou jsem nenašel. A co za to? Koukám, že máš hezký meč. Ten bych vzal lopatu vyměnil. Bych ji nazval u prdele akorát tak. Vyrobil ho můj otec pro pana Racka. Je mou povinností mu ho doručit. Není na prodej. Tak to jsem zvědavý, jak si vykopeš hrob mečem. Schválně. A kdy ho vlastně budeš kopat? Tady? Hodláš rodiče pohřbít do nevysvěcené půdy? Ty jsi vážně neuvěřitelný kus hovna. Ještě neumí. Tak ta sedla. Ale do prdel. Jdu se ještě před. Dole. Jau. Jsi mejde. Ale. Do prdelky. Kurva. Tohle vytáhnu ten meč a bude, ty vole. Běž si, nejde. Utíkej ty, bastarde. Vydám to. Mlátit. Klidu, Bože. Vždyť mě znáš. A tvůj páníček už to potřebovat nebude. Kopat ten hrob pod tu lípu. Tak v minulém díle jsme utekli z Tamberka, kde nás ošetřili, nebo kde Jindru ošetřili. S ním si i zachránili život. My jsme útkem řekli Jindrou Stalmberka, aby jsme mohli pohřbít rodiče. Nevím, k čemu já jsem se to vzal. Budu muset zahodit, to už jsem těžkej.
hrob. To je správné místo. Tady se vám bude líbit. Tak možná dneska stihneme i první úkol. Uvidíme. Uhoď cirka toho natáčení. Ořech je podobný našemu pejskovi. Co teď, Indro, viď? Co teď? Je tam dostat. No, bude oříšek. Nebo ne? Jak to jen udělám? Potřebuješ pomoc? To je on. Rád ten dubbing některý těch je hrozně potichu, ale hrozně potichu. A nevím proč. Praci Františkáni. Jdem ti obrat o všechno, co máš. Hlavně o ten parádní meč, který nepatří do ruky vidláku, jako seš ty. Na to zapomeň. Je u tebe vidlák, ty šmej. Meč mýho otce. Myslíš, jinak tady vám ten už ho na rovinu řeknu, že tady nemáte šanci, jo. Tady poslouchej, mladý. Nemůžete vyhrát. Když mi ten meč dáš, možná tě ještě nechám jít. A když ne, čeká tě rodinný setkání, o který vážně nestojíš. To prdele. Zabij ho, prcku. Jo, vykuchej tu v té chlidu. No jak chceš. Mohlo ti to stát jen pár zubů. Nečepet ani za hlavu. Ale dobrá. Kdyby si to takhle zkusil, tak nemá to smysl, jo. Nemá ani smysl bojovat tady. Proto další části hry je dobrý věnovat se šermu. Samozřejmě asi jak vás napadlo, tak teď momentálně Jindra neumře, že jo? Jinak by asi byl konec hry. Že to vás napadne, i kdybyste to nikdy nehráli, že asi neumře. Ale pro nováčky docela dobrá záchrana, kdo jste to ještě teda neviděl, nehrál, tak uvidíte tu záchranu. Tak teď poprvý ochutná krev. Tvýho fotra zichr nenapadlo, že bude zrovna tvoje. Dobře, poslouchejte. Starý by určitě věděl, co, ale já jsem jenom obyčejný mordus. Pomáhal jsi ho vyrábět? Bez tak, že jo. To je děsnej pech, chcípnout mečem, který jsi pomáhal dělat. Hej, kosomrdi! Hej, kosomrdi! Konec zábavy, sráči. Prděle!
víceméně teď teprve Kingdom Come Deliverance začíná. Ta muzika. Hodící se k tomu. Kytaru nebo co to je. Ve vkládě je nějaký hajzlík na rinku. A pokud se vám videa líbily, tak můžete dát potom like, odběr, zvonek, říct se známým, přátelům, kamarádům, kteří můžou udělat to samé. Když jsem hrál poprvé, tak jsem měl docela... nevěděl, co vůbec mám dělat, takže pro vás, kteří to budete hrát poprvé, tak je to docela dobrá pomůcka. Tak nějak trefit, aby jako zmizeli. Tak teď budete dál. Poručuju si zapamatovat, když budete pohřbívat ty rodiče, tak zapamatovat si, jak to tady vypadá. Tady na levé straně je ta hospoda. Je ten vůz, tady byl ten uhlíř. Koupil jste předtím uhlí a tady jste šli k těm rodičům. Takže sem se musíte jako trefit těm rodičům jakoby. Vy jste se z toho snu probrali. Potřebuješ pomoc? Ještě není konec, nebojte. Probudím na chvíli, abych zase usnul, protože nemá větší výstřih. Brza. Trošku špinavá holka. Pánu sláva, už jsem si myslela, že tě nevzbudím. Měl jsi snad nějaký zlý sny? Terezo?
pořád horečka. Strejda nebude rád, ale ještě musíš odpočívat. Kde to jsem? Ve Skalici? Ve mlejně vrata jich u mého strýčka. Nevěděla jsem, kam jinam jít. Co se stalo? Ty si vážně nic nepamatuješ? No, ani se ti nedivím. Našla jsem tě ve Skalici po tom, co tě přepadli ti zmetci. Myslela jsem, že je po tobě, ale ještě si dejchal. Nechápu, co tě to napadlo se tam vracet. Vždyť to by udělal jenom blázen. Kdo neutekl, toho zabili. Rodiče, chtěl jsem je pohřbít. Musel jsem. Neměj strach. Postarala jsem se o to. Děkuju. Ale běž, nikdo by je tam takhle nenechal. Ale teď spi. Potřebuješ nabrat sílu. O pár prodloužených nocí později. Dobré ráno. Vždyť je půlnoc. Prospal jsi celý den. Cítím se jak přeražený. Budeť by ne, bylo to mnohem horší. Alespoň, že si už přestal blouznit. Se ti podařilo mě zachránit. Jak jsi mě vlastně zachránila? Byla jsem ve Skalici a viděla jsem, jak ten parchant Zbyšek přivedl tu svou partu. Chystala jsem se odlákat jejich pozornost, ale v tom se stal pomalu zázrak. Přijeli vojáci Stalnberka, hledali tě a rozprášili je. Na poslední chvíli. Co jsi vůbec dělala ve Skalici? Čekala jsem na smrt. Cože? Zabili mi bratry, rodinu, přátele. Málem i mě. Už mi bylo všechno jedno. Všechny? Úplně všechny. Každého, co jsem kdy miloval. Tam taky až budu hrát DLCčko za Terezu. Dřív se tomu říkalo datadisk. Dneska se tomu jmenuje DLC. Vždy je naděje. Vždycky ne. Ale na tom nezáleží. Když se tomu říkalo datadisk. Hledali mě? Hledali. Pan Diviš je poslal a vet je jeho hejtman Bořek. To by mě zajímalo, proč takovému urozenému pánovi záleží na někom jako si ty? Pan Diviš slíbil panu Radskovi, že se o mě postará. Ale proč to pan Radce chtěl, to netuším. No, už máme bezmála půl hodinku za sebou. Jsem unavený. To se není čemu divit. Přinesu ti vodu. Lepší dělat takhle kratší videa. Odpočívej. Si pořád než to tady dvě hodiny nahrávat a budete mít lepší. Hezký nový den. Tak jak pak nám dneska je? Takhle dobře mi nebylo od chvíle, kdy mě vpletli do kola a rozčtvrtili na rinku. Podívejme se na vtipálka. Už je ti líp, co? To bude mít pan táta mlinář radost. Dalo mi práce ho přemluvit, aby tě tu nechal. A kdybys tu ležel ještě chvíli, už by tě na ten tvůj rynek opravdu nechal vynést. Můžeš tu zatím dál bydlet, než si něco najdeš, ale musíš si s ním promluvit o penězích za to, že tě tu živil a kurýroval. Kde to vlastně jsme? Jsme v Ratajském mlejně. Mlinář Pešek je můj strýček. Vzal mě sem a přemluvila jsem ho, aby se postaral i o tebe. Už jsem se válel dost dlouho. Tak to bude strýček rád. Taky tady vám na začátku vlastně ukážu pár takových věcí. Dost dobře na to, abych udělal, co musím. Kterými si můžete pomoct. Kde najdu to pana Radska? Je v Dolním hradu Pirkštejně. Je hostem pana Hanuše Šipe, ale bylo by lepší, nemyslím, kdybyste je nepoužili. K němu může jenom takhle přijít. Já pana Radska znám. Takže a dlužím mu je to potom jenom takový těžší, no. Musím ho vidět. No, jak myslíš? Když nepoužijete ty, zaplatil apatikářovi za něj moje nápovědy, kde se něco nachází, nebo kde můžete přijít trošku k penězům. Bože. Lepší dva týdny za pecí, než na věky v hrobě, ne? Nebýt strýčka. Ale to záleží na vás. Jako, on to není zase až tak úplná obrovská pomoc, ale do začátku to trochu pomůže. Je to lepší, než když si tam ve Skalici na začátku vylevelujete postavu blinkářství na 20. level a že tady půjdeme do toho. Tam. Vezmeme si Gambeson válečného boře. Gambeson, boty panský,
Tohle. Hlavu tady nechte. Můžete ji prodat. Můžete ji prodat. Čepec zahoďte, prodejte. To je nějaký to jídlo. Jímec kroužkový určitě. Jíčkový odvar určitě. Náhrdelník, jo. Tohle ano. Vazy určitě. Píč určitě. Prachy určitě. Tam je tady moucha, ty vogo, co je velká svinucha. Už asi léto vlastně. Preclík si vezmeme. Prošívanec si tu dáme. A vezmeme si tu rukavice, jedny prodáme. Tejbovici jedny tři. To prodáme. Ta mapy tady zatím nechte. Třep si vezmeme, ten budeme používat. Vezmem a... Lančin prostě. Jdem do svýho, zbroj. Nasadíme. Raně dáme si ten třep na bok. Jdeme se najíst. Tady použijeme kotlik. Ráz se nám to trošku zlepší na 55. Třeba 72, 79, preslik, 5, tak. Ještě doporučuju, že máte 300. Určitě si tady teda pokecám. Jo, tady vidíte ty DLCčka, jo, čili datadisky. Poklady minulosti. Po kraji koluje pověst o skříších s překrásnou zbrojí válečného oře. Ve své truhle najdeš víc indicí, to jsou ty mapy, které jsme tam viděli. Přibyslavice, kdysi dávno upuštěná vyslince, čekají, až se do nich navrátí život. Počkej na vhodnou příležitost a zajdi si za panem Divišem. To potom v průběhu hry budete mít tu značku, můžete si za ním zajít a promluvit si o nich, o Přibyslavicích, ale až něco splníte, pak teprve se vám ta možnost otevře. Vratajík se bude brzy konat rytířský turnaj, jestli chceš, můžeš se do něj přihlásit i ty. Já ty turné nehraju, protože jak jsem vám říkal, tak opravdu šermířský umění v té hře je tak bídný. Milostné dobrodružství modrého rytíře pana Jana Ptáčka. Tento úkol musíte splnit, jinak i když se dostanete na konci, tak nebudete moc hru ukončit. Místní šlechtický floutek rád holduje milostným pletkám. Je to jen otázka času, než do nich namočí i tebe. Noví harcíři. Po vypálení skalice není v kraji bezpečno. Brzy můžeš očekávat rozkaz pana Radska Kobily, abys vyrazil s žoldnéřskou družinou a opět nastolil pořádek. Ženský úděl. Neboj, na světě jsi nezůstal úplně sám. Ze skalice se podařilo utéct i Johance a Teresce. Každá se s neštěstím, které vás potkalo, snaží vyrovnat po svém, takže Resku i Johanku budete plnit jejich takový úkoly. Takže my si tady promluvíme s Tereskou. Už ses najedl? Jo, bylo to moc dobrý. To z pekla ty? Pekla. Jsem ráda, že ti chutnalo. Heleho, fešáka. No, tady už máte, jak se ti podařilo přežít, ale to teď nehraj, to teď hrát nebudeme. Zajímalo by mě. Tak, jak se ti líbí Vratajích? Tam taky lidi se ptejte Vratajích, jak to je Vratajích, abyste získali výřečnost. Abate. Myslím, že se nás brzo budou chtít zbavit. Jak si vedou lidi ze skalice? Žijou. Vyřečnost je potom taky důležitá. Máš se kde schovat, ale většina živoří. Vy jste se mohli vymluvit u stráží z různých potrobin, který provedete. Už v rámci úkolu, nebo jenom tak. Víš něco o těch kumánech, co no, vždyť. Jak na rovinu říkám, že Prej přišli do Uher, Bůh ví odkud oni. Hru hrajou podle svý povahy, což znamená, že já tady budu spíš za toho hodního. I když je to v vozovkách jenom blbá hra. To je všechno. Když hrozně, hrozně dobrá a kvalitní. Máš chvilku? Chtěl jsem se zeptat na pár věcí ohledně skalice.
Moc si nepamatuju. No dobře. Co chceš vědět? Jak jsi mě dostala ze skalice? Jak jsi mě dostala ze skalice? Nebylo to snadný. Pomohl mi s tebou pan Bořek a jeho chlapi. Piju čajček. Naložili jsme tě na vůz a bandity nechali daleko za námi. Vojáci mě doprovodili až do Talmé. S Medičkem. Co ty Lapkové? Pan Bořek a jeho chlapi je rozprášili. Pár jich zbylo, ale ten obr, co tě skoro zabil, uprchl. A Zbyšek taky. Ve skalici ještě nějakou chvíli nebude bezpečno. Jak to mohlo zbyšet? Některé úkoly se dají plnit více způsobama, jo? Ani mi ho nepřipomínej. Vždycky to můžete pak vyzkoušet. Vůbec mě nepřekvapuje, že se přidal k ním. Kdybys věděl, co mi udělali. Řekni. Když přišli, kumáni se jim prý říká. Když přišli, strčil mě předně, aby je zdržel a sám pláchnul. Obětoval mě, aby si zachránil vlastní kůži. Parchant. Dozvěděli, co je Zbyšek zač, takže potom v té pozdější fázi hry tam bude takové jedno rozhodnutí na vás. Kde mám svůj bude meč? Bude záležet, jak se rozhodnete. Ty jsi měl meč? Tak s tím se rozluč. Vzali si úplně všechno. Nebudu předbíhat, jo? Ten kůň je mi jedno, stejně jsem ho ukradl. Ale ten meč ukoval můj táta pro pana Racka. Slíbil jsem, že mu ho donesu. Musím ho dostat zpět. Ty blázne. Buď rád, že jsi stále naživu. Co se stalo s ostatníma skalickejma? Jsou zatím stále tady v Ratajích. Někteří ratajský z toho ale nejsou dvakrát nadšení. A co Matěj, Fricek, Matuš, Johanka? Přežili? Jsou naživu. Matěj je prej v Hřebčíně v Mrchojedech. Johanka v Sázavě a Fricek s Matoušem, však je znáš. Nějak se protloukají. Doufám, že nic neprovedou a neskončí na Šibenici. To taky v pozdější fázi hry uvidí. Bude záležet na vás. Hanuš dal panu Rackovi k obývání dolní hrad Pirkštejn. Sám žije na horním hradě. Malý spoilery, ale... Před hradem mají tábor skalický. Malý spoilery jenom. Jak se ti podařilo utíct těm kumánům? Mýlíš se. Kdyby nebylo tebe, tak... Přišli do mlejna a všechny zabili. Mě si nechali nakonec. Když si je odlákal, utekla jsem přes mlejn pryč, do dolů, za bratrem, ale... Už bylo pozdě. Zachránil jsi mi život, hodně ti dlužím. To ty mě taky. Když budete chtít, budete to potom hrát sami. Vidím, můžete tady po těch rozhovorech si za tu Johanku zahrát, to DLCčko, to záleží na vás, jo, tady to, jak se ti podařilo přežít. Ale já napřed doporučuji trošku se s tou hrou seznámit. No ještě, aby nebyl. Mluvím o nováčcích, seznámit se s tou hrou, aby se vám to potom snadněji plnilo za tu Johanku. Rodiče, hlídal tělo svého mrtvého pána, věrnej pejsek. Cože je tady? Když jsme tě vezli ze skalice, vzali jsme i toho psa. Od té doby se potuluje tady kolem mlejna. Jak se mu daří? Teď už mnohem líp. Sem tam jsem mu něco dala, když se strejček nedíval. Takže hlady rozhodně neumírá. A co na to mlynář? Nemůže ho vystát. Může ho vystát. Jak to? Pokaždé, když ho vidí, tak huláká, že je to darmožrout a že ho stáhne z kůže. Bože. No a ani ho neobměkčilo, když Vořech přinesl z lesa zajíce. Ten mu sice chutnal, ale názor nezměnil. Mohl bych si s ním promluvit. To by byla jen ztráta času. Poslouchá tě? Mě? Moc ne. Je svéhlavý. A já na něj neumím být přísná. Aha, takže rozmazlený. To teda ne. Jen neumí moc povelů. Za to žebrat o kus žvance umí náramně. Jak dlouho je s tebou? No vlastně od té doby, co jsme sem přijeli. Někdy si odběhne, pak se zase vrátí. Jindy ho nevidím celý den. Za chvilku budeme plnit první úkol. Víceméně ho... Takže se mu daří dobře? Plníme tím, že ten úkol přijmeme. Já bych vlastně si ho i nechala. Už se dostaneme do... Kolotoče. Ale hrozně mi připomíná Fleka. Úkolů. Nechci už na skalici myslet. Svého levelování. Tak jsem nějak myslela, že bys ho mohl třeba vzít sebou. Já? Určitě byste si spolu rozuměli. Je hezký a přítulný,
A byla bych vážně moc ráda, kdyby ses ho vzal. Ale v kovárně jsme nikdy neměli psa. Nikdy jsme ho nepotřebovali. No tak. Vždyť nikoho nemá. Můžete si ho klidně vzít. Ořecha. Bude potom pomocník při nějakých úkolech. Jo? Ta se teď nebudu říkat. To poznáte časem. Šmejdí tady někde kolem. Kde seš, v ořechu? Pojď sem. Ahoj, v ořechu. Pamatuješ si mě? Ze skalice, pamatuješ? Chceš jít se mnou? Tak pojď, spolu se nestratíme. Za mnou. Mu dávat vlastně hned povely. Tak přečtěte. Když na něj promluvíte, to by mělo jít mluvit na něj, ale ještě je ten mlynář. Tak teď už můžete mluvit. Sem. Můžete ho nakrmit, pochválit, když chválíte. Vám, tak se vám zvedá a vlastně jako ten perk u toho psovoda, toho nakrmit, další povely, tak si ho dáme volno, pojď se mnou, volno. A on půjde za váma. Vlastně, když se teď podíváte sem, máte si parťáci, máte psa, slušnost 55 zatím, tak mám něco jídlu pro něj, nemám pro něj teď jídlu nic. To je ten mlynář, jo, tamhle. Musím. Já jsem Jindřich. Díky, že ses tu o mě staral. Jmenuji se Pešek a jsem tu mlynář. Moji schovanku si už poznal. Tereza se o tebe starala celý ty dva týdny, co zbyl mimo. A když jsme u toho tvýho pobytu, co jsi tu válel šunky, nabíhal ti tady... Drsnej mlynář. ...co tě občas přišel navštívit, aby tě udržel naživu. A že ten prevít není levný. Něco se mu zaplatil, ale něco tam pořád ještě visí. Aha. No, lepší mít dluhy, než zdechnout ve škarpě. Co dlužím? Práce se nebojím. Kydáním hnoje si na to nevyděláš. Něco bych tady měl. Akorát to není práce jen tak pro někoho. Dokaž mi, že jsi šikovnej chlapík a dohodím ti něco, čím se dá echt vydělat. Řinku, já si zase odskočím, jo. Teď jsem zpět. Děkuji za pochopení. Zpět? Co bys ode mě potřeboval? Co potřebuješ? Drobnost. Něco někomu vemeš a odneseš to někomu jinému. A nedáš se u toho chytit. To zní hodně jednoduše. Až na to nedat se chytit. Proč by mě chytali? Ale kdeže? Já ale várny. Práce jako každá jiná. Jeden na ní potřebuje správný morální zásady. Štítíš se mrtvol. Počestný lidi na ně nesahaj. To je práce pro kapu. Říkal jsi, že si to odmakáš s motikou na poli. Kopat můžeš. Ale trochu jinde.
A to je to, co mě zajímá, totiž jestli tak moc lpíš na předsudkách, nebo seš použitelný i pro trochu nevšední práce. Uf, povídej dál. Můžete to odmítnout samozřejmě, ano, záleží na vás. Pokračuj. Poslyš, jde o prstýnek, na který měl zálusk můj kámoš, mlynář Vojtěch. Akorát nebudu vám radit, proč, nebo s tím popraveným sigrem, co ho měl proč přijmout, nebo proč nepřijmout, jo, to záleží na vás, vaše rozhodnutí. A dá do tvýmu kámoši, proč přijmout, co tvoje svědomí? Teď uvidíte víceméně. A prvním prachy a pak řešit morálku. Ten chlápek je mrtvý, nic mu chybět nebude. A který vocas vymyslel, že je nectný hrabat na mrtvoli, ten nikdy neslyšel, co je v Biblii. Je to pořád lidský tělo, akorát bez duše. Proč se štítit něčeho, co stvořil Bůh? Myslím, že už vím víc než dost. Hubu máš teda prořízlou. Ty bys jsi dokázal omluvit i sodomii s oslem, co? Nebuď drzej, ochu. Lopatu najdeš tady někde ve mlejně. Kdyby byly nějaký potíže, tak se stav. A tady máš od cesty. A co ti líp kope. Dík. Bude se hodit. Co jsem to dopracoval? Kopat mrtvoly. Jo, a bacha na kata a jeho čokly jsou dost ostrý a ten kat ještě víc. A já bych byl nerad, aby se komukoliv něco stalo. Psům stačí hodit maso. Ale kata zkus nenasrat. Měj se. Tak tady je pata. Podíváte na mapu, půjdeme sem, tady má, jestli si dobře pamatuju, tady vám ukážu trop, jeden, kde můžete něco vykopat. Bereme, ale má ta ještě, můžeme pak prodat. Dostal jsem další bylinkářky, počkej, kolik mám. Tři hodiny za chvilku, nebo půl třetí. Tak my poběžíme tady má. Máte ještě málo staminy, teď se vám rychle ubývat. Dal jsem si ten meč. Jo. Tady vám jenom poradím, nemusíte se tím řídit, že uděláte si napřed tady ten úkol. Tak se vyspíte, ráno až se zbudíte, protože máte nějaký prachy našetřený, tak můžete jít tam do lázní, tady kousek, takhle tamhle ty stany, to jsou lázně, tak tam se vykoupete, budete čistí, budete mít větší charisma a to vám prostě trošku vyjde, hlavně budete čistí, čistí, zdraví. A až potom jít za panem Radskem, pokračovat v úkolu, ale nevím, jestli se k tomu dneska dostaneme, máme na to ještě plus minus 10 minut. No, někdy se ořech plete neskutečně pod nohy, jako, což mě docela sere. Měli ho naprogramovat tak, že vám nebude běhat takhle pod nohama, že bude běhat takhle po okolí. Jo. On se furt motá pod nohama. A když jdete třeba kopat hrob, nebo potřebujete něco otevřít, tak on se vám tam, jo, ten hrob v tom hrobě, co najdete, takhle motá kripl. Což jediný mi hrozně vadí, nemůžete pozbírat ty jedly. Pozor, tady se mi, vidíte, tady na vás číhají. Už se mi taky jednou stalo, že to oběhněte, tam se ne to, protože na ně ještě nemáte. Oběhněte. Tak a tady, já teď vám ukážu, jestli si to ještě dobře pamatuju. Mi to otevře trošku někde tady. Budu se zaběhnout. Je hrob. Kde je dobrý meč. To se záleží na vás, jestli využijete této rady,
jako nevyužijete. Protože ho stejně nemůžete používat, jo? Ale můžete ho prodat. Teď nevím přesně, kde to bylo, možná někde tady. Tam dolů to nebylo. Tady. Já vám to ukážu přesněji. Tam pryč. To tady v těch místech teda, jo, když je to... U toho, hele, u toho srdíčka tady. Naproti němu, prostřed toho hajku. To vykopete tu lopatou. No a teďka se vám tady začne motat ořech. Ten meč Raubitra je dobrý, ale zatím na něj nemáte. Otevří, tady si vezmete dýku, tu si vemte. Můžete si vzít játra, zbytek na to pryďte. A dejte přetížené zbraně. Ten meč Raubitra, vidíte, obratnost, devítka. Máme trojku, takže ten prostě prodejte, protože na ten, než s ním budete moci fungovat, tak čepec klidně zahodíme. Budeme šivanici taky. Teď jdeme plnit úkol. Úkol je tady, to vidíte, se to značilo. Když se podíváte tady, questy, dluhy se mají platit. Tam poběžíme. Ten meč, za ten dostanete pár korun. Jo, tady sice 1500 grošů, ale to nedostanete ani omylem. Jo. Dostanete, já nevím, 400 možná. Ale každý grošík je dobrý. Do začátku. Tím psa vedle. To je. Se tady. Co s křeslem? Jdeme kopat hroba. Úkolovýho hroba. Jinak těch hrobů a těch kladů je ve hře jako hodně. Takže si ty mapy najděte, přečtěte si je a až se seznámíte s prostředím, mapou, tak můžete si vykopat ten set Warhorse. My splníme tenhle úkol. Takže tady bude to, že... Na levý ruce nic. A pravá... Taky nic. Sakra, tady taky nic. No, takže vám kde poradím. Kde to kurva je? Z toho smradu se mi chce blít. Tohle si odskáče. Tady vám poradím. Vždycky se budu snažit tady ty rady dát, až, když si to na to vzpomenu, až jakoby na poslední chvíli, abyste si to taky vyzkoušeli. Takže teď máte několik možností. Vy toho vylákat ven, pryč. Jo, vylákat ho ven. Pak ten prstíne práct. Nebo jsem takhle. Jak to říct, no... Nedávno si pohřbíval jednoho lotra a ten lotr... měl rodinu. Zůstali po něm 3 děcka a mně by přišlo hezký dát jim prsten, co měl jejich táta v poslední hodince. A s takovou věcí bys ho určitě nepohřbil. Děcka říkáš? To máš pravdu. Mám ten prsten, ale popravdě je to cetka. Za pár grošů je tvůj. No, máte pár grošů, máte, tak zaplaťte. Nebo můžete vylákat. Krásně.
takhle jsem to udělal vlastně jako v dobrým, jo? Teď už si můžete dát tady rychlý cestování na peškem. Pán buď pochválen. Mám ten prsten. Vida, jsi šikovnej chlapík a stojí za to tě zaměstnat. No dík. Skoč s tím prstenem za mlynářem Vojtěchem do kuchelníka. Ten už bude něco mít. A já časem určitě taky. Pro šikovný chlapí se práce najde vždycky. Minimálně. Teď už víte, proč ten první úkol je dobrý splnit. Myslím takový, který předtím bylo někoho jiného a je těžký ho udat. Budete mít práci od mlynářů. Sice pokoutná práce. Koupíš ode mě kradený věci? Ale nemusíte jí plnit, záleží na vás. Tak, my teď ještě, než končím, mám ještě zhruba 5 minut. Naučíme se vybírat kapsy, jinak ten rozhovor s ním povedu až příště. Třeba jak dostat věci z cizí kapsy do svojí? Inu, proč ne? Šikovnej seš, určitě ti to půjde. Pojďme za mlén, kam není vidět. Abych pravdu řekl, tak já sice jsem se to tady od něho naučil, ale kradl jsem minimálně lidem z kapes. Nevím proč, nějak mě to nelákalo. Když se to hodí, jako pro tu zábavu, to člověk může dělat. Jo, a přeskakujte ploty, když to bude možný. Vám nabíhá ta vitalita. Já tu teď budu stát a tvářit se, že tě nevidím. Ty se ke mně zkus ze zadu gauče. A seber mi něco z kapsy. Jde taky za paníčkou do ložnice. Já tam zase nebudu mít místo někde. Na něco dalšího. Ale taky tě u toho spíš chytím. Jakmile skončíš se šátrání, musíš věci vyndat. Opatrně, ale zas dostatečně. No jo, dávejte mi peníze tady, donate, ať můžu na ty videa, ať můžu jít někam do bordelu si užít. Nedělám si legraci. Tří stránka. Jo, tady to vidíte popsaný. Je to zelený, tak to jde. Je to jde a teď. No vidíš, že ti to jde. Skoro jsem o tobě nevěděl. Jseš připravený zkusit to na ostro. Ale nejdřív zkus radši nějaký ožralý nebo spící, ať hned neskončíš v lochu. Díky, Pešku. Ještě si uděláme to, že se naučíme otvírat zámky. Tím bychom to dneska ukončili, hodina bude pryč. Pravý ruce držíš perhát, který musíš v zámku vzmáknout západ. Máš to? Dobrý. Teď otoč kudlouci. No zase, jak jsem vám už ukazoval v začátku, najdete si, že ta žlutá kulička je jakoby největší, jo, vidíte, jak se zvětšuje, se zmenšuje, a, takže si najdete nějaký to. A musíte hejbat i z myší opatrně. Jednou z tebe něco bude. Tahle truhla je jenom na cvičení. Opravdu v zámku bacha na patiče. Klidně si to ještě párkrát. Jak mě strší překážení hodně štěstí. Je to si to tady. Ale sejvovice, tyjo. Tak. Půjde. Takže my to pro tento díl ukončíme. To ještě umyju. Teď jsem trošku čistší. Dám se, jestli se mi tady vitalita, výtečnost, charisma, dovednosti, jo? Kapsářství. Tam to bylo psovoda, vidíte, tady máte psovoda. Taky je jeden takový fígl,
kdy si můžete tohleto rychle nahnat. Nevím, jestli vám ho prozradím. Není to přímo cheat, jako, ale je to... Uvidím, možná vám ho prozradím. Vidíme. Tak. Dámy a pánové. Pánové a dámy. Dámy a nedámy. Pánové a nepánové. Loučím se s vámi. V tomto díle. Již třetím. A mějte se krásně. Dárejte básně. A mě podporujte, jak to jen půjde. Lajkem. Odběrem. Konečkem. A můžete o mě říkat i jiným, aby se taky přidali. Takže mějte se krásně a ahoj. U čtvrtého dílu.